Vítám všetkých zapálených togistov v hre World of Tanks Stronghold bitvě, respektive v šarvátkách. Tak, máme to za sebou. Takže první plán byl ulička smrti, že to rašnem a letí na kopec. Vlastně tady toto, jinak můžete vidět, že to je proti klanu Vajmy, což je jeden z top klanů, to každý víme. To jde vidět i podle statistik. Jsou trošku modrofialový. No jenže, co se tady začalo pak dít? Tak to uvidíte za maličkou chvíličku. Tak, viděli jsme, že to zkoušejí rašovat středem, takže hnedka jsme na to zareagovali a některé ty strojky jeli tady. Já jsem měl zatím kryt tu uličku smrti pomalu, když já jsem se tam nějak... No, vlastně zdržoval jsem tu dva tanky, takže... Zatím jsem držel tu... Takže co se tu stalo, že jsem plný magor. Totálně jsem to tady prodal. Počkejte a uvidíte. Tak, za chvilku to... Tarik! Hnedka, blbý sidescrap, dostanu jak jebu. No, totálně blbost. Ještě raz se to bude opakovat bohužel, protože já se neponaučitelný prostě. Takže dále tu kryju, jinak ty lati, jak jsme viděli, že to tady rašují, tak samozřejmě dále to natlačili a stáhli se to tu. A kryjuli nás zezadu. Tak. Tady toto budou chytrý, za to už se musím pochválit. A dále to pokračujeme. Takže hnedka další jebu, jenže tady to bude výměna spíš taková. Já ho trefím, on mě, to je výměna. Dal mi řidiče, hnedka jsem se vylečil a vlastně jsme se domluvili tady s Mabukou, že on na něj vyjedá, já ho budu kryt tak nějak ze zadu. Takže jedu těsně za Mabukem, za tou strojkou a vlastně jen tak ze záholy budu střílet. Si říkal, ať se od něj odlepí, ať můžu střílet já. Jsem mu hnedka jebl a on ho dorazí teďko. Takže pěkná spolupráce. No a dále pokračujeme. Máme tu Isunku, mám tu zaměřenou, takže teďka jsem dal šupu. Ale za chvilku, co nás stane, je to, že tady toto nám ty lajky úplně pochcipali. Jasně. Takže co teď? Velitel začal křičet, ať už se tu nezdržujeme, ať něco děláme. Tak jsme... Mabuko to vzal Tudma. No a já jsem to vzal tady. Že pomůžu tady. Nějak. Tady těm, co tu je. Takže jsme se takto rozjeli. No, jedem. Vlastně teď mám dorazit tu 34 trojku, takže klidně se můžu nechat od ní dát ranu, ale tak ani jsem nemusel, naštěstí. Takže jedeme dále. Já už tady moc toho nestíhnu, ani už nestřelat. Jo, ještě tu Artinu budu střílet. Tak jsme sami proti 2 proti 2. Respektive, no i když teďko je dost důležité, aby jsme jeli spolu. Takže já vlastně jedu za tím lightweightem a pojedeme někam spolu. Takže jedeme za sebou jak vláček pomalu. No a co teď? Artinka se objevila tady, tak já jsem mu říkal, že si klidně nechám dát tu ránu a on ho pak dorazí. Ale trošku jinak se to vybrbí. Čumte. Já to zpomalím. Vidíte? Ta Artina normálně minula. Teď minula. A jsem pěkně doramnul. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, aby jsme věděli, že video je na piču. Takže mějte se. Bye bye.